můžu. Já jsem připravený. Já první jsem neřekl, že pojedu, já to zkusím, ale právě říkám, že asi bez bot. Protože já potom mokrý nohy. No bez botu. To je lepší. A já nemám, že to chytáv, co nebežím. No sunu si věci, tacháč, peněženku, mobil a tohle a zkusím to, no. To už to může vykoupat, že jo? Bude na tacháči, že se nedostane tacháč, jo? To se ne. To no, když spadneš, vole, tak... No, dobře, no. Dobře to rozsíš. Tam budou spíš přísný ty šutery, jak to bude. No, je tam popás. Je tam popás. Hele. No, bro, to moc není, no. No, máš to za pivo, no. Musí jít doleva. Jeď, co děláš? Já ti to nejde. No, a teď jsi v botech, vole. No bez bot je to šorší, to nezabereš prostě. Až to šlápneš. Jako bez bot, to už to rovnou můžu přejít rovnou, vole. A nevím, až bez bot šlápneš teď tam jenom, vole. No hele. Popás! Pičo, tam je popás! A jo, rozsel si to. Tam je to fér teda, ale... No, bude to dost hluboký. Začíná z druhé strany. No a teď zpátky, no. No, za pivo to máš. Normální brod to nebyl. To si nám říkal tehda, no. Tak se rozjedně, aspoň. Cože? Ty vole, to je dost, ale. Máš mokrý nohy? Nemám. Ale je fakt, že je jízdivých pád, no. A je to teplý? To nešlo, no. Tady to ještě nebylo tak přísný. Já musím důstojně věc. Zkusíš to taky? Hlavně, že mi říká, že hudba na tohle není dobrá. Důstojně věc. No, tak to moc důstojně. Oh, v tom, hele, v těch výpletu. Hlavně důstojně věc. A jo. A jo, no. Za pivo to máš, to je jasný. Důstojní to bylo.